Ahoj, opět jsem Lásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris z našeho Let's Play DLC Apocalypse. Jsem si takhle říkal, že nahraju chvilku trošku něco málo dopředu. A něco málo jsem skutečně nahrál, protože po pár minutách, desítkách minut na mě vyskočila tahle hláška, že se cosi probudilo a probudili se Yondarani. Pokud nevíte, co jsou zač Yondarani, já doufám jenom, že to bude takhle odkliknout tady sem. Jo. Pokud nevíte, co jsou zač Yondarani, tak Yondarani jsou tady tíhle cti. A to je prosím pěkně jako asi nejsilnější síla. Ne, tady to jsou nejsilnější síla. Tíhle cti i ryboti. Takže po vesmírných mogolech přichází na řadu nějací náboženští fanatici. Takže takhle. Začalo to nenápadnou změnou jondaranského chování. Nějaké jako by zprávy ohledně jejich lodí, které byly kdysi jenom vzácně viděny mimo jejich vlastní prostor. Tak tyto lodě nyní jsou spatřeny v vzdálených systémech v rámci celé galaxie a vysoce pokročilé průzkumné lodě navštěvují starověké a zničené světy. Neodpovídají vůbec na žádná volání a jakmile na ně někdo zautočí, tak mizí pryč. Jejich smysl a mise byla neznámá, nebo byly neznámé doteď, až do nyní, do toho, kdy se Yondarani začali připravovat a my jsme získali nějaký, ne, oni získali nějaký databanky a z různých majánků a z těch automatických scoutů. No prostě, když to tady zhrnu, tak je to ohromná síla nějakých yondarských fanatiků. Mají obrovský flotily, které se zhromažďují v tom jejich prostoru, obrovský armády, rozpumpovali a rozjeli titánské lodinice, takže to budou chrlit titány, nebo spíš lodi třídy titán, a jsou to noví obři na tomhle hřišti. Takže skvělá zpráva, jej! Můžeme oslavovat. A jo. No. Kompakt na Etor to schytá jako první. A pak bohužel nastává ta situace, že je tady Frias Gavas, tedy člen naší federace. A Commonwealth of Men, což mě úplně tak asi jako netrápí, ale Frias Gavas mě docela trápí. Tak jsem zvědav. No. My to pustíme. Yondarští fanatici nyní můžou subjugation, jako podřízení nebo podmanění casus belli na nás, můžou použít. To je výborný, tak jako oni se probudějí a hnedka na nás tady jako budou chrlit nějaký podmanění a podřízení a takovýhle ty ptákoviny. To je výborný, to jsem potřeboval. 18 000 flotila, 14 000 flotila, ale tady je titán. Tohle je kolik? 484. Byste se mohli dát taky dohromady, že? Na Talandře bychom mohli vytvořit nějaké armády. Spojené lidsko-keptilanské, sildajanské, droidí armády. Pozemí, to bude výborný. Vůbec to nebude dělat neplechu a rozbroje, že jo? Ty legie mezi sebou, ty jednotky mezi sebou určitě budou skvěle spolupracovat, fungovat. Co já tady dělám? Tady to stavíme. Dobrá. Tady máme flotilu 8000ovou na Town Raku. To tady potřebujeme mít, protože kompakt na Etor se zde trošku rozlejzá. Zde máme 23000ovou flotilu tady. V tomhle prostoru na Šulmaku. Tu tady asi necháme. Pak zde máme 22000ovou flotilu na Média. Média je vstupní branou
pro Commonwealth of Men, pro společenství, společnost nebo společenství lidí. Řekněme, co, kdo to je tohle, to je Yazgavaz? Ne, to je ta, to je, jak se tomu, sakra. Sektorová. OK. Jo, zrychlíme to. Skvělý vyhlášení války, komu, kdo? Au. Jondarští fanatici vyhlásili válku režimu Hirkeli? Proč jim zrovna? Ty jsou od nich stejně daleko jako my v podstatě. No, jsou jako blíž, ale že by to bylo nějak extrémně blízko, se mi nezdá. OK, tak asi v pořádku, no. Postav tady tohle. No, stejně dál nemůžeme, máme influence, to je škoda. A jo. Vyhlásíme válku. To válku bych vyhlašoval, ale my nemáme claimy na ně, ne? Máme claimy. Claim. Za stovku, to je moc drahý. Máme dva claimy. Volgun, Siplim. Mně by se docela líbilo boom a boom. Tyhle tři sektory, nebo tři systémy, soustavy. Protože pak by to spojilo se takhle. Bylo by to taková nudle blbá, ale bylo by to. Jo, ale Yazgavazu dáme ještě minerály, protože potřebujeme máme ti pár minerálů. Potřebujeme energy kredity, kamaráde. Jednak u jedný ne, hele, dáme ti něco navíc. Cool. Dík. A nepřítel je náš přítel, takže dáme i režimu Hirkeli. Overwhelming, tak to je jako... Tihle jsou aspoň jako equivalent fleet power, ty Iriboti. Takže oni jsou... Nejsou silnější. Jondarani jsou silnější. To je blbé. My vám pošleme... Taky 5000, když nám dáte Active Sensor Link. A Research Agreement, co vy na to? Moc to není, ale... Myslím, že lepší než drátem do voka. Díky. Dokončen výzkum. Co jsme vyzkoumali? Habitability plus 5%. Teď by to chtělo... No ne, Fleet Command, ale chtělo by to... co je tohle? Energy Credits plus 10%. No tak to je krásný. A Empire Modifier. No tak to beru hnedka, hele. To ani nevím, co tam bylo. Počkej, co tam bylo. Biolab, edit, hned, dej to sem. Všema 10 beru, děkuju. Tady máme konstrukční loď, která nic nekonstruuje. Což se mi zdá být velice špatné. Pokud máte konstrukční loď. Tak pojďme... najít něco. Já potřebuji, kolik potřebuji teda na ten claim. Tam bylo 20, 30, 40, že jo? Takže no, to bude chvíli trvat. 90 influence.
Bych potřeboval víc. Mimochodem, flotily... Kde je šestá flotila? Jo, vy jste tady, OK, vy nejste spojený. Jo, vy se můžete spojit. Tak, vy se spojíte. A vy jste teda na Fujiao. Vy jste stále poměrně slabý, ale proč jste tak slabý? Nemáme admirála, to bych chtěl nějakýho admirála vám dohodit. Co vy na to? Fire rate, sublight, speed, to není špatný, to je to stejný. Emergency FTL ani ne. Evasion, sublight, speed 20%, sublight, speed a evasion 5%. A admirál Claude Forty, někoho mladýho. Ten je mladý. Evasion, chceme evasion? Úhyb místo fire rate. A zase o 10% nižší. Mně se líbí to fire rate. Tak, Claude 14 povede flotilu na Fujiao. Vy jste flotila zde. Mě by zajímalo. Tahle flotila nejde do toho mýho parchanta, že jo? Naval capacity. Je zajímavý, že nemůžu v jejich loděnicích nic postavit. Docela mě štve tady ten volný prostor, jak oni mají. To mě docela trápí. Postavíme federační ship size 1. No to je hezké, ale mě to... Hele, postavíme federační korvetu. Jo, mimochodem, jak jsou vůbec na tom ship designer ty federační ty... Je to tady někde? Oh, jontový kanón. Oh, what the... Dík. Save-ni to. Jasně. Tak, Titan Pegasus. To chci vidět v akci, mimochodem. A... Dobrá, já nemůžu teda... Fleets. Murder of Fush, kde je Fush? Ale tu nevedu já vlastně, oni možná každý, jasně, to je tady. OK, každý vlastně vede v rámci federace svoji flotilu, řekněme. Federation Fleet, 7 z 10. 7 ze 111 teda. Mimochodem moje první, tady designer, moje první úplně flotila, takže se nedivte, že úplně tápu. Nebo flotila první federace. Dobrá, to by šlo. A destroyer. Čekej, on je akorát. ...50% shield damage, minus 75% shield damage a tohle je penetration na všechno. OK. Zvláštní teda design, ale budíš. Battleship, ty vole. Jo, upgradeujeme tohle, dík. A je zajímavé, že to je... Jo, tahle není auto. OK. Jo, tahle taky není auto. Jediný křížník je auto a Titán je auto. What the hell, neutronový launchery? Tolik? Ty kráso. Dobře, dobrá, že bychom v rámci federace postavili Titána?
Ne, já nemůžu, on je stejně daleko strašně. Postavíme bitevní loď nějakou v rámci federace, to by mohlo jít. Belisarius, jasně. Tak, to by šlo a tady vám teda postavíme ještě něco, abyste... vám postavíme teda další... Co tady máte vůbec ale flotila? 3 bitevní lodě, 8 křižníků a 8 destroyerů. 3 Tianjiny, Coventry 1, tak jedno Coventry dáme, jeden destroyer. Jeden Vase křižník. Jeden Coventry. Kde? Tady. Vase křižník, tak to by šlo. Ale chtělo by to z Bihamu ještě postavit jednoho titána. No, ono by to chtělo hlavně to, aby jsme měli možnost titány stavět taky někde jinde, třeba zde, že? A upgradeneme teda tohle. Dále by to chtělo, abychom tyhle ty naše soustavy a systémy měli trošku více opevněny. Listening post určitě. Encourage a... Ne, tady jinak. Ne, tebe ne. Tak dáme tohle, protože zde budou útočit, takže minus 20% shield hit points. A zde ti dáme listening post. Zrychluj. Tak, abychom tady viděli, kde to je tady? Sensor range. Výborně. To je další věc. Dále pak by to možná chtělo na Virdamonu, a my nemáme základny teďka, já si nemůžu dovolit to stavit v podstatě. Tady udělat ještě jednu základnu, hlavně to tady osídlit. No počkej, tak to uděláme jednoduše, rozšíříme sektor, ukvalonský sektor rozšíříme. Ukvalon. Já i ty mají minerálů, to je neskutečný. Manage sektor. Pojedeme přes ten vršek asi. Jo, nepojedeme, protože to není spojený. Takže musíme jít přes... Tohle, takhle vám to uděláme. A vy by teoreticky mohli poslat tuhle loď sem. Uvidíme, jestli to ten počítač zvládne. Máme nezaměstnané. Kde pak máme nezaměstnané? Na Tikeku. Tikek. Jak to, že tady nemáte co dělat? Co jsem tady chtěl postavit? Třeba tu novou superbudovu, kterou zkoumám, tak budete chvilku nezaměstnaní, co vy na to? Trošku to upgradeujte, nanešme tu... Jídla máme dost. A nanešmet je tady. Ten nanešmetu to bude chtít... Military Academy. Planetary Shield. Tady ještě nemá? Máme vojenskou akademii zde. Výborně, takže to je příprava zde. To jsou jondaranské flotily. A je. 93 000 military power.
Moje flot, a to, má, to tam jsou dvě, moje flotily dohromady čítají... Kolik to je? To je nějakých 68, 9, 69, 77, 77, 78 tisíc. Fuck. Nadfunkat nám dává... Urážka. To je zajímavé. A Hirkeli... oni chtějí od nás research agreement a dej nám 4000, ale proč ne? Jste docela v loji, kamarádi. 50 000 jondarská flotila, kde se to tady bere, pro boha? Tady mají 200 000 v podstatě. To je všechno, nedoufám. Tady je jedna s otazníkem, takže předpokládám, že to je alien vessel nějaký, okej. No nejhorší na tom je, že my nemůžeme mít ani tak jako velkou flotilu, jakože ani tak velkou flotilu nemůžeme udržet nějak. Počkej, schválně, jde se na to kliknout, jde se na to podívat, Battlecruiser. What the hell is, co to je Battlecruiser? No do prkínka, co to je, proboha, Large Psionic Shield. Large Neutronium Armor. To máme stejný. To taky. To je trošku v loji, no. Tohle to dává 1250 hitpointů. My máme kolik? Na naší bitevní lodi. No 875, OK. Jop. Jo, a já jsem chtěl tady vytvořit mimochodem, jo, to dělám už, upgrade na Star Fortress, aby i tady nahoře jsme mohli vyrábět titány, protože zatím to úplně není možné. Tě nám povýšil. Tady jsme to teda dostavili, takže co nám tady chybí ještě? Lexington Battleship by to chtělo možná, co? Ještě uděláme Lexington Class Battleship zde a vyhlásíme válku Sildianům. Za chvilku budeme mít teda claimy, 90. potřebujeme toho influence, takže bychom dali tyhle ty tři. Tím bychom se propojili s tímhle a mohli bychom ty dvě planety dobít. V tom případě já budu potřebovat, aby vy jste se dostavili sem a tady se spojili s touhle armádou, ale tady budu potřebovat ještě víc. Tady budu potřebovat ještě víc. Tak. Na Laikutu můžeme upgradeovat, co pak můžeme upgradeovat na Laikutu? Energy credit, no to je výborný. Hele, rozjeli se. Výborně, kam míří. Ha, Vierdamon. Skvěle, funguje to. Funguje to, nejsou blbí. Člověk je musí jenom trošku pošťouchnout. Tak, jak to vypadá teda tady? Bojujou spolu? Jondarská flotila má najednou 74,5 tisíce. Hirkeli má 19 tady tisíc, tady má nějaký drobky, tady má 5 tisíc. Oni sotva se ubrání ty jedné flotile, no. No, ubrání, oni se neubrání. A kdo pak nám posílá zprávy? Adorani! Oni nám prostě jen tak dávají 6000 energy kreditů. Tož
Tož já vám děkuji. Přijímáme. Byli bychom hloupí, abychom nepřijali. A... Dobrá, tedy. Jaký s váma máme vůbec vztahy teďka nově? Špatný, oni si nás možná chtějí... udobřit třeba, nevím, počkáme, uvidíme, zatím nebudeme nic dělat. Lajkut, upgradeuj dál. Mám tady nějakého vědce? Tady mám vědce jedinýho. Jo, ale to už je jedno, protože to zabral Free as Gavas. To si asi zaber, jak chceš, kamaráde. Přemýšlím, jestli se pokoušet vůbec o tohle, ale to asi moc nemá smysl. Spíš se pokusíme někde tady o něco. Zkus tohle. Tak, kolik máme influence? 91. Přesně tolik, kolik potřebuju na claims. Proti... Fihiru. Za 20. Honnamteru. Za 30. A za 40 proti Torelu. Tak. Vytvoří přesně nějakou krásnou cestičku, kterou získáme v boji. Make claims. Tady mají flotilu 12 000, tady mají flotilu 8 000. Naše flotila se přesune. Už mají Lexington? Nemají Lexington, jak dlouho? 159. Vy byste potřebovali generála mimochodem, abysme mohli nějak efektivně... Saburo Ishii, ten už je 131 let starý. To není... No. Někdo by řekl možná mladý třeba, ne. Morálka armády, údržba, army damage, collateral damage plus 33%, army disengagement chance, collateral damage. No, že bych vedlejší ztráty chtěl mít až, nebo vedlejší poškození až 33%, to je docela dost. Morálka armády, údržba. Tak dáme Juxu. Dáme morálku. Naše generálka Juxu zařídí, aby morálka vzrostla, vzhledem k tomu, že je to taková multikulty armáda. Takže to bude potřeba. Co je to? Lečí to je? Horishit. Horishit to jsou Yondarani. Oni prošli červí dírou přímo ke mně. Mír? Jo. Režim Hirkely. Počkej, tak oni uzavřeli mír a... Mimochodem... Jakou mám obranu tady na té základně, kde je červí díra, kterou můžou všichni chodit ke mně? Velice slabou? Je tady potřebu citadelu. OK. Upgradeuj, kamaráde, upgradeuj. Mimochodem všechny větší star base. Jo, zrovna jsem o něm mluvil a generál Saburo Ishii zemřel. Výborně. A je. Commonwealth of Men, společenství člověka a spojené nad... Spojení nad Funkanský kombajn, to asi nebude ono, porušili dohodu o neutočení. Dobře, a generál nám zebřel, no. Siet, na Sietu to bude chtít upgradeovat na Star Fortress mimochodem. Tady bych to upgradeoval na Starport, ale my jsme v mínusu už teď. Tež zde. Jestli 1600, ten upgrade, to je docela drahý. Tož to je drahá sranda. Jo, ale tady to chce, protože tady nemám ten bonus. OK. Tohle je titánský, jasný. Oh, tady nemám. No tady to bude chtít zbraňový. Takhle a zde
A je to taky upgrade. Tak, a jsme celkem na tom špatně finančně. Jondarani míří se svýma dvouma obrovskýma flotilama. Hele, tady, musím si vybrat tradici. Takže, my budeme pokračovat mimochodem v čem? Dominace. Můžeme požadovat tribute, ale to mě asi úplně ne to. Tady máme diplomacie, habitability, increase potom. Jako nebyl špatný. Ale tohle se bude lepší. Energy Nexus a Energy Grid produkují dva. Navíc. Dáme tohle. Musíme prosperovat. Kolik to vzrostlo? Nějakých 50 bodíků to vzrostlo? What the hell, co to bylo? Doufám, že ty Jondarani chvilku ještě jako vydržej. Tak, tady je to postavený? Ne. Kolik ještě? Už je to postavený? No, teď je to postavený. Dobrá. Přesuňte se. Nanešme tu. A zautočíme. Zničíme tu jejich flotilu. Opěra furt nemá energy kredity. Volby. No, influence na to nemáme, takže nám je to asi víceméně jedno. Kandidáti jsou Jiro Nakagawa, Sergej Fedorov, Aditya Poti a Gabriela López. My se nezúčastníme, nebo zdržíme se. A Aditya Poti. Vědec na Tereškově. Energy credits plus 10%. Hele, minus 225. A když to spustím, máme stále minus 225. Co? Dobře. Ale to znamená, že naše vědecká loď je bez výzkumníka? Hot? On tam je? Jak to, že tam je, když tam byl? Nevím. Soustřeďme se na tohle. Výborně. Edict nám vypršel. My ho znovu aktivujeme. Recyklaci, to nám přidá minerály. Pop growth úplně nepotřebujeme. Tak, a vyhlášení války. Jakže se to jmenuje? Sildan Successor. Vyhlásíme vám válku. Dobijeme své claimy. A vyhlašujeme vám válku. Tak. Výborně. Hlasování prošlo. A jsme nyní ve válce. To jsou jejich cíle. Ne, to jsou naše cíle. Jo, to je jejich odpověď, to jsou naše cíle, jasně. OK. Útok? Hele, dolů dám na proti, to bude úplně ideální. Uvidíme poprvé Titána v akci. To bylo docela rychlé. Titán jako je větší než Battleship, to teda jo, není zas o tolik větší, jak jsem si představoval a doufal. Hele. Wow! To je cool.
To je moc cool. Já to mám teda zpomalený, jo, aby... Dobře, takhle mi to přijde jako, že to je pomalý, takhle mi to přijde, že to je zase rychlý. Ten laser, tak ten je masakrální, ale... Hele, už získal trade. Vzhledem k tomu, že naši admirálové mají tradici braní drog, tak se docela asi bych se nedivil, kdyby začal brát drogy. Ale ne, získal sensor range plus 1, detection plus 2 a sublight speed plus 10. Cool. Výzkum jsme dokončili, to je krásné. A budeme chtít pokračovat v čem? Tady úplně není nic moc zajímavého. Kinetic battery. To je teoreticky docela zajímavé. Syntetik. Chceme syntetiky? Asi jo, ono to je jedno, jestli to bude syntetik, že jo. Tam jde o... Dangerous technology. Oh. Shit. Já nevím, jestli je chci teda. Oni se zbouřejí a založí vlastní frakci a něco. Ne. Prdíme na to teďka. Nepotřebujeme víc problémů, než máme. Hele, on šel rovnou na level 3, na úroveň 3, tak to je krásný. Přišli jsme o něco? My jsme přišli o 5 destroyerů? Wow. OK. Dobrá. Je fakt, že destroyery jsou takový postradatelní už teďka v těchto fázích, ale... Dobře. Pojďte sem. Chtěl by to vědce, aby mi zkoumal... Já nemám ale už... Leaders. Mám místečko na jednoho vědátora. Jednoho vědátora bychom si ještě... Jo, protože nám zemřel generál. Kolik já mám vědátorů mimochodem? Leaders. 4 jenom. Máme hodně guvernérů, no. Dobrá, tak narekrutujeme dalšího. A nebo, víte co, my to uděláme jednoduše, my ho prostě prohodíme akorát. Já tady koupím science ship a prohodíme tohohle z toho. Tady máme mimochodem flotilu, teda bitevní loď pro naši flotilu federační. Ty to tady surveyuješ a tady se bojuje. Tak se ještě podíváme na tuhle tu bitvu. 8000 flotila, necelá. Nezůstávají u stanice. Co to střílej, ty bláho? To jsou nějaký jontový něco. No, naši destroyery totiž jdou vstříc. Oho, tady prořízne tou stanicí ten titán. Bylo hodně rychlý. Ale počkej, toho jsem si nevšiml. Nadfunkan claimuje naše systémy. Čiblar. Kde? To je tady. OK, já asi claimnu Tau Cygni, mimochodem. Když teda budeme tady takhle jako si claimovat navzájem. Ovšem, teď asi ještě ne, protože... Kolik to stojí? To je levný. Ano, není to zase tak levný. Ono to je blízko, ale zase je to podstatný systém, takže to není tak levný. Tenhle je levnější, protože tam není žádná planeta. A... Já totiž si chci našetřit 100 influence, abych... Hele, plus 3, super. Na čem jsme to získali? Že asi vedeme válku. Se to někomu líbilo. Já si totiž chci... 0 happiness. Našetřit 100 influence, abych si mohl přeposlat z nějakého systému naše věci. Oj, tady budeme upgradeovat, to je výborný.
Takže, tohle jsme dobili. I když jsme to úplně dobít jako nechtěli, to nevadí, protože to je součástí... Ne, my to vezmeme přes tohle, z toho Talandru, tam se opravíme a půjdeme po našich plánech. Půjdeme po našich plánech v příští epizodě. Tohle je pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Celery z našeho Let's Play z DLC Apokalypse a my se jako vždy uvidíme příště snad, protože vychází Megacorp DLC a mám takové neblahé tušení, že dost možná poškodí savey. Takže, no ptal jsem se, zatím mi nebylo odpovězeno a nejsem si úplně jistý, pokusím se natočit ještě pár dílů, jeden, a budeme doufat, že to ten save nezničí, že to bude hratelný. No teoreticky by to pak šlo hrát bez toho Megacorpu, no, ale no, uvidíme. To je pro dnešek všechno, ještě jednou moc díky, uvidíme se příště, čau.